Trenére, postup ze skupiny, jak byste zhodnotil první den? Tak si myslím, že to mělo určitou kvalitu a až na ten druhý zápas jsme předvedli, myslím si, docela zajímavý projev. Především ten třetí zápas, tam bylo cítit z kluků, že se semkli a že šli spolu za tím, co jsme chtěli, a to byl ten postup z té skupiny a tam bylo vidět, že do toho dali opravdu maximum, to si myslím, že je nejcennější klub pro nás. Jirko, první den, postup, jak bys to zhodnotil? No, tak myslím, že jsme podali dobrý výkony a hodnotil bych to tak, že jsme bojovali do poslední chvíle, no. Vlastně jste museli rozhodnout v posledním zápase se Slaví. Jak moc to bylo těžký vlastně s rozhodnutím, že budete hrát po první místo nebo až jen po pátý? No, bylo to hodně těžký, Slavia je těžký soupeř a bylo to hodně vyhocovaný utkání a jsem rád, že jsme to zvládli. Ty jsi byl nejlepší střelec Bohemky tenhle den. Jaký to je pocit? No, tak snažil jsem se, no. Bylo to hlavně týmový výkon to byl a tak uvidíme, co bude dál.